Ahoj, já jsem Maki a vítám se do dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme legendární video o ledě toho, že tady máme Murder Mystery, který jsme pak dlouho nehráli. Nevím, jen dostal asi na to nějakou chuť si to zahrát, takže si to jdem zahrát. Já jsem si tady dělala pár her, takže jsem se spíš jenom sbírala coiny, Murder jsem nebyla, takže mi to vůbec nevadilo. Ale mega se na to těším, mega. Myslím si, cítím to v kostech, že nám to půjde, anebo taky ne. Kolik máš procent schválně na začátek? 10%. Já mám 5, protože Maki může říct proč. Jo, protože Venda byla fokou teďka ty dvě hry a byl zrovna Mordr, ale je zajímavý, že vlastně Mordr vyhrál, ale vlastně byla fokou, jo. Aspoň jsem tím pádem dostal nějaký expy zadarmo, když to tak řeknu blbě. Jak to říct, šerif asi očividně zabil všechny ostatní, protože tam lidi umírali prostě v té hře a pak najednou a... Mordr byl vlastně někdo jiný úplně, tak jsme tady měli v podstatě zrádce šerifa, který zabíjel ostatní. A to by mohlo být cool, si vím, že když jsi šerif, tak vlastně když můžete zabíjet kohokoliv, nebo ne? Ale můžeš, když někoho trefíš, tak automaticky hned jako umřeš jako šerif. Že jo? Ne, tak se tam asi pozabíjeli jako asi navzájem, nebo nevím. No prostě byla to záhada, byla to záhada. Je možný, že to vždycky převzal tu zbraně někdo a automaticky strefil někoho a zase umřel. Je to možný, a takhle se vy zabíjeli třeba. Možný to je, možný to je. Já si tady budu v klidu sbírat kojínky a tě hezky šetřím na to, co si budem. Ono celkem to šetření se tady celkem vyplatí. Tak řekla ono. Bych, že a je to holka. Počkej, proč tady mají dvě holky, co mají nože? To je klíč, to není nůž. Jaha. Ale tak, pozor! No, to je ta blondýna s těma fialovýma, s fialovým nožem. Kdo má pistoli? Kdo tady afkuje? Nevím. Ale jinak teda ten... ta holka je úplně zpomalená, takže je to v pohodě. Takže, no, asi hraje na mobilu. Vypadá to na to. Ale asi záleží jak dobře, mi někdy píšete do chatu, nebo jakoby do komentářů, že hrajete pak na mobilu a je to úplně v pohodě, že jako vyhráváte, takže asi jako záleží na člověku. Mě spíš a zajímá, na jako, že buď internet, to je, a nebo jako čím to může být, jo, že takhle seš zpomalená, že chodíš takhle pomalu. Napište nám do komentářů, jestli víte třeba, proč to takhle je. Nevím, ale teďka zvládla někoho zabít dokonce. Dva dokonce možná už. Tady je coinů. No, taky bych si je tam vzala. Já nevím, jestli jako to chce, no hej, jako se zabila. Ona pomalu zabíjí, víš? Jasně, a už, že by konečně... se probral šerif, ale ona neumí střílet asi. Já bych k ní radši moc nalezla, víš, jako kdyby náhodou tě taky zastřelila. No jasně, rozumím, no. Jo, jinak tohle ta kytka vypadá mega moc hezky. Dobře, my tady hrajeme Murdra, řešíme, kdo zabíjí a Maki. Tahle ta kytka je dobrá. Že jo, a tamhle ten nábytek, už běží za mnou, ano, pojď, tak ne. Jo, už běžíš. Murdr se stáhla teda, šerif se neumí trefit, to je celkem smutný, už, ne. Ty ve kudy ani neskáče. Já nevím. No konečně, to já mám se mít do toho blezla. Hurá. Mám se mít do toho vezla, takže bych umřela já. Naštěstí ne. Naštěstí ne, jinak myslím si, že tady asi nový mapy nejsou. Byť. No, myslím, že na 200% nejsou, protože jsem koukal a poslední update je až byl na Vánoce. To jsme vlastně točili, takže už je to půl roku. A magazívám. Tak co dáme, faktorku? Asimu, to je jedno. Takže půl roku, co jsme Murdra nehráli a půl roku, co tam nic novýho nebylo. Ano, půl roku, se tady, půl roku se nic, nic novýho neudálo, úžasný. 10% stále innocent. Já mám stále 6%. Jak stále, předtím jsem měl 5. Jo, to je pravda, no. Takže to stále není. Okej, okay. Víš, co stále... jsem chtěl říct, no. Že všiml jsi z toho, že jsem řekl jenom, že mám jenom stále 6%. No, všiml, no. A předtím jsem měl 5. No jasně, ale ty jsi řekla, že máš stále 10, nebo kolik jsi měla, a že stále innocent, a já jsem řekl jenom, že stále 6. Takže seš Murdr, nejseš. Ne, nejsem, já jsem si z toho tím dělal legraci, že třeba jsem čekal, že se jako, no, chytneš, že že by, ne. Ne, protože jsi byl teďka. Sakra. Takže, ne. Navíc, kdyby jsi byl, tak už by někdo umřel. Teď už to slyšela, že umřel někdo, no. Ano. Ježma, já jsem až nějaký skrytý diamant. Chceš říct, kdo to je? No. Nebudu ti to říkat.
Jak jakože ne, to je radikál. Radikále! Ne, utíkám. A, jsi čočko, pomřu. Pak tě pomstí, prosím. Dobře. Jo, prej pivo, pivo je prej murdrečko, píše radikál. Jo. Ty piviště, pojď sem jedno. Pico je, murdre. Zavřu tě tam, ne, jo, zavřela jsem ho. Kde jsi to zavřela? V tom autě. Já jsem si říkal, že v nákladňáku, no. A já se s radikálem asi půjdu schovat do nákladňáku. Jo? Myslíš si, že ti to pomůže? Snažím se, nejde to zavřít zevnitř, kurňa! Ne, on mě zabil, on teďko byl, ježišmarja. On byl v tom autě, tam jsem ho zavřela. Já byl v jiném, víš? Jo, ty jsi byl v tom druhém, víš? Jo. Okej, okay, já jsem si tady chtěla vzít kojiny a on mě vzal jako radikal, jo? A víš, co bych nechtěl? Aby ti někdo sebral kojiny? Já asi půjdu tady jako v kanalizaci, jo. A budu sem tam tady jako chodit, tam a zpět, abych vydržela co nejdýl. A měla menší šanci, že by mě někdo zabil, zakuchnul. Zakuchnul. Zakuchnul, ano. Back. Mám fůl. A budeme tady pozorovat, kde se momentálně nachází. Protože... jak to říct, no, nechcete umřít. Ne, no. Nevím, kde je, ale tady zatím není. Trošku mám takový velký pocit, že třeba byla se teďka zezadu, protože já dozadu moc nevidím. Ale naštěstí tady mám jinýho týpka, který by to mohl ode mě... Sakra, ne, ono odchází, jsem myslela jako, že bude oběť. A ono ne. Okej. Okay. Trošku už je delší ticho. Což je neobvyklé, řekla bych, že naše ovečka, kterou jsem tady měla, obětního beránka, vyhráli jsme. Takže pivo to nezvlád. Uhráli jsme to na čas, pivo to nezvlád a tamhle čeká, ano, napsal smutnýho smajlíka. Chudák. Dobrej, Maki je moc dobrá. Jo, tak já mám hashtagy. Já taky, no, ale jakože očekávám, že to asi jako nejspíš takhle bude, cool. No. A já si myslím, že se moc nesnažil. Málo si se snažil, anebo mě taky nechal, což si myslím, že je větší pravděpodobnost. Ne každý fanoušek, nebo kdo s náma hraje, nemá za úkol nás hned vyvraždit, ale spíš nás nechávat. Jo, přesně tak. Váže tam Maki cucáš kapriso, ne? Je tam takový malý zbyteček, tak si ho šetřím. Ježiši. A musela jsem trošku, jak to říct, no, můj krček zvláčení, tak tady furt kecám. Ježišmarja. A někdo umírá. No, já jsem mrtvej, super. Ještě by radikál? Ne, já jsem mrtvej. No, ale a je to nějaký týpek, který má postavu radikala, ale není to radikál. Jakože takovou tu hranatou, myslím. Hranatou? Jo. Jo, jako nubák. Jo. Okej, okay. Já si tady zatím teda seberu coin, jinak nevíš, jestli by tam byla zbraň? Byla přímo tam to, kde jsem umřel. Což jo, ještě vidět. Nahoře to je, jo, nahoře úplně. Okej. No a kde to je? Tady už není zbraň. Já nevím, tak jasně někdo černou možná, nevím. To spíš. Hrana. Jsem chtěla napsat za zdrona, jsem chcíplem. Ne. Přemýšlím, hranatý. A co teď je hranaté? Já nevím, jak se jmenuje. Jo, tenhle ten Cheat to Sebi a radikál je mrtvý. A co to je za jméno Cheat to Sebi? Nevím. Jak Chihuahua. Chihuahua. Řekla bych, že prostě tuhletu hru hold máme prohranou, ale třeba ta příští bude lepší a napravíme ji. Cheat to Sebi vyhrál. Což jsme očekávali, že jo? To je zmetek. Tak, pokud bych byla Murder teďka po této hře, tak bude první, kdo půjde na podkudlu. Takhle, podkudlu. Kdo půjde pod kudlu. A jeho přezdívka je Dio. Dio? Nevím, no. Já si budu pamatovat, že je co hranatý, že jo? Aby jsme svěděli, když hotel, vážně. Jo, vždyť je to jedno. No dobrá, no, jak si přejete, pane. Jinak kolik mám coinů? Skoro 2000.
celkem dost a zároveň celkem málo, protože tady to stojí fakt hodně. Okamžik pravdy, teďka momentálně mám hodně procent, fakt hodně procent, ale bohužel, tak třeba příští hru by to mohlo vyjít. Vážně? Ano. Jsi si jistá? Na 100%. Jo? Ano. A jsem zvědavej. Proč se tak blbě ptáš, to určitě seš ty, že jo? Hele, pokud neuslyším, že někdo zabíjí, ano. Tak seš to ty. Pokud neuslyšíš, že někdo zabíjí, tak jsem to já, jo, dík. Pak dík, jinak, no. Jinak já mám měl 12% a nic, no. A tak to už je lepší. Jo, to jo. To už je mnohem lepší. Stále nikoho neslyším, že by umíral. To je blbý, co? Ale kdyby náhodou, tak ten hranatej, jak říkáš, tak je v prvním patře, jo? Okej. Okay. Já ho tam viděla. Teď je dole. Zab ho, Maki. Já to věděl, vidíš to? Já to říkal! Ale slyšíš, že zabijím. Ale jak by, no zase nic. No jak jo, to přímo tak... řekla. Co? Jdu teďka po šerifovi. Ne, já neumím házet. Já nevím proč, ale střílení mi jde lépe, než to házení tím blbým Ečkem. Jo, no. Já prostě házením nožem, Ečkem mi prostě nejde, ale jsem ráda, že jsem aspoň zabila toho hranatýho. Takže v podstatě jsem vás za tu minulou hru pomstila. Teoreticky. To by ses mi teďka vendo měl přijít. Poklonit se mi a říct mi, že děkuješ. Ne, fuj. Dík. Nevadí, tak to zkusíš napravit další řad. A kdo má nožík? Řekni to. Já ne. No je nabit. Je to Venda? Ne, já mám pistolku. Pistolku seš... Počkej, ale tam můžeš mít i pistolku, když seš murdr. Co? No. Jak to? No fejkovou. To nemám ani. Ta stojí hodně, ta stojí asi 6. Aha. Fakt stojí mega hodně. To bohužel nemám, no. Je to velká škoda. I když. Bohužel. Mám. I když. Máš. Tak pojď vendo. Vytaz to na mě. Dobře, teďka ne, tady jsou lidi. Dobře. Já? Mám to vytasené? Ano. Tak pacha, aby tam nikdo nebyl. Já budu dělat takovou návnadu, jo, když mě někdo zabije, tak ti řeknu, kdo to byl. Teda pokud ho uvidím, samozřejmě. Dobře. Nějaká holka tady má zmrzlinu. Jo. Jo. Okej. Okay. Já zatím koníčky si tady sbírám. Já taky, úplně na pohodu. Má to tady jako sbírám dole. Nic podezřelého jsem neviděla. Kdyby náhodou tady byla nějaká smrt, ha, už slyším někoho. Jo. Jenom nevím kde, nejseš náhodou murder ty? Nejsem. Když ty máš ale invisible, že jo, že to nejslyšet. Ano, rozhodně. Hele, zatím nevidím teďka rotující pivo. A jo. To tady byl, viděla jsem ho a teďka ho nevidím. Ano, rotující pivo někdo zabil. Takže piviště to není. Už ne. Tak to bude radikál. Někdo to dělá inkognito, takže bych řekl, že radikál. Radikale, ty zmetku, pojď sem. Jako velmi opatrný je. A? Mini radikál. Radikál je tady. Vendo, budu sledovat radikala. A dobře. Pokud zemřu, víš, kdo to je. OK. Ne, radikál si myslí, že jsem to já. Ne. Tak VTF, tak kdo to je, kurňa? A že se tady se mnou honí okolo. Mám ho zabít, já nevím. Ještě tomu dej... Si vím, že teďka už dlouho nikdo ne... Pomoc, Maki, Manaháňa. Dlouho už nikdo neumřel. Bacha, vendo, seš tam s ním. Dej si pozor. No to je, já nevím. Z těch dvou kluků podle mě ani jeden to není, protože nás nezabil, když teďka měl možnost. Jo. No, tak kdo to byl? Jsem vyhrál. Myslím si, že radikál. Typuju radikál. Aha, nějaký randomák úplně totálně. Okay, no, nevadí. Dáme si ještě krásně jednu hru a mohli jsme si dát hospital, ano, krása. Ať máme nějakou i nemocnici. Mám 5%. Já 20 a nic. Ty krásu, 20 to je hodně. Bohužel. To je mrtě hodně. Je to škoda, že to na konci nevyšlo. Nevadí, třeba příště. Co si sednu na lůžko.
si sednu na lůžko. Zatím takový ticho, nezdá se ti? Je to takový zvláštní, no. Mrtvolu zatím jsem nepotkala, ale zatím ticho. Jelikož je ticho, tak maky možná zabijí. Ježišmarja, ty jsi neslyšel, že minulou hru, když jsem byla teda murdr, takže jsi slyšel zvuky? Já si teď nejsem jistý právě. Ne, ninju jsem si vypla a mám tam ty kroky. Okej. Dobře, byl to nějaký randomák zase. A co jak jako někdo poznal? Vůbec nevím. Ale je fajn, že máme víc výher než proher, bych řekla murdr, a okej, šerif. Hold pivo to hold poznalo, nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo. Zkuste si to zase zahrát. Jinak mě strašně překvapuje eventu vlastně, že tolik lidí to furt hraje, i když tam nejsou žádný updaty, což je cool. Takže tak, my si uvidíme u další videa, takže si mějte krásně a čus. Čus.